Chtěl bych říct vítěz, ale samozřejmě ne vždycky vyhraju. Profesionální sportovec, to je vždycky takový sen vlastně každého sportovce, který vlastně dělá jakýkoliv sport. Ale je jasný, že ten přerod je takový dost pomalý. A přestože jsem si myslel, že budu profesionál někdy v 15, tak se to stalo až kolem 30 a jsem za to strašně rád. Nejšílenější kousek, jestli se to myslí jakoby na lyžích, to teda samozřejmě nevím, ale jestli je to při závodě, tak je to vždycky, když se zraním, no. Protože myslím si, že to už bude přesně to, co ještě mi vyjde. A když to nevyjde, tak ležím v nemocnici a tam si uvědomím, že to asi nebyl dobrý nápad. Nejvíc mě bolí ta otázka, na kterou není odpověď. Teďka jsem v pohodě, ale když si vzpomenu na bolest, kterou jsem zažil při závodech, tak samozřejmě by toho bylo hodně, ale na to nerad vzpomínám a snažím se toho vyvarovat. Takže já se snažím přemýšlet o dalších závodech a tam mě nic špatného nečeká. A sport dělám proto, protože mě to baví. Když vidím prostě kluky z celého světa, který se snaží strašně moc a nedokážou prostě to, co já, tak je to pro mě další motivace do dalších let. Jsou prostě závody, které jsem třeba nevyhrál, brzo bude olympiáda a všechno tohle dohromady mě vždycky nabíjí tak, že celý léto prostě trénuju a potom na podzim jezdím na ledovce a v zimě se snažím vyhrát. Dal by se říct z rodiny, že jo? Protože samozřejmě, že to zázemí je strašně důležitý, ale je to taky mix všeho dohromady, protože ta energie se musí hledat všude. Asi bych windsurfoval, protože mě strašně baví voda, baví mě vlny a baví mě vítr. Strach je taková zvláštní věc, kterou asi má každý nebo každý rozumný člověk a zažívám ho asi dost často, když přijedu na trať. A je to pro mě úplně nová trať, musím se s ní zžít. Tak to je trošičku jakoby chvíle, kdy ten strach tam maličko je, ale jakmile se odpíchnu do závodu, tak to všechno zmizí a už je jenom ten pocit z té hry a z toho bejt do levrnu. V mém okolí to samozřejmě rodinu musím vynechat, protože to jsou obrovský vříči a jsou vyzvaný. Ale z toho mého sportovního okolí to je určitě zabezpečovací tým, protože ať už manažer, který prostě bojuje o to, aby jsme kdykoliv byli v pohodě a všechno měli připravený, přes fyzioterapeuta, který hledá vlastní cestu v tom, jak vlastně ty naše těla udržet v pohodě, až po ten poslední servis, ve kterém jsou lidi, který třeba já nevím. Teď mě vytáčí to, že nedokážu spát díl než 7-8 hodin. Kdybych to dokázal, byl bych spokojenější. Skoro bych řekl, zábava rovná se sport a už je mi skoro jedno, co dělám, ale asi to je prostě ten windsurfing, jsou to jiný sporty a vždycky se tam musí něco dít a musí to být rychlý.